pracovní mistr světa a dvojnásobný mistr Evropy v závodě v kategorii do 23 let otevírá dnešní program, tedy program, který bude znamenat semifinále pro kategorii single canoe, Czech, Czech a samozřejmě také kajakářů. Navíc budeme odpoledne po úvěrné pokračovat v finále, jsou kolem 10 nejlepších českých kategorii a odpoledne do půlčtvrté na Čechách souboj týmů. Vítejte ve druhé dní 13. závodu světového poháru vodní slalomu, který je organizován v Krakově. Ladies and gentlemen, we are opening the soft race program in category C1M with Juran Lalčič, who is the double world and European champion in the category, the category under 23. I hope you are very well aware of the schedule that is required for today's program, starting with the semifinal round category C1 men, followed by category C1 women and category K1 men, and how fast well we are opening the finals. And the best 10 will be allowed to take part in the final run in the category C1 men, C1 women, as well as in category K1 men. In the afternoon at half past three, we are starting the finals of the year. But we will actually concentrate especially on the semi-finals right now, because we need to find out who will be allowed to go to the final. We know that Dancic did the touch in the gate number 4, meaning 2 seconds of penalties. We will set up the first time in the semi-final. The gate combinations are actually different than they were yesterday. They are, I would say, a little bit more difficult, especially concerning the first section, meaning the gate combination 2, 3, 4, 5. Also the gate combination 9, 10, 11, 12, which is always a combination yesterday. 13, 14, 15, 16, 17, 18 is really very 10. And 15, 15 would be a good combination 1-1, because it's necessary to catch the right position on the roll and go from right to the right. The rest is the same as it was yesterday, so we will find out what's going to happen during today. Three semi-final, not four, not only four. We are in our teach who will best go to finish line with now which we found 97.62. I'm afraid it gets down, but it will not be fast enough to be in the best 10 category C1 men. We will find out what's going to happen in the second time for Slovenia, who is right now founded in the game combination 7-8-9. Man who is well known for his participation in category C1 men, because Luka Bucic is founded in Sasha Talia. They are guys who took part in the Olympics. They finished 8th in the final stage of the Olympics in London 2012. Vestorion závod, který se rozjíždí na trati, která je trošku jiná, protože ta kvalifikační, změnila se hlavně kombinace 3-4-5, potom také kombinace 8-9-10-11-12, další část zůstává prakticky stejná, absolutně nezměněná, kombinace 19-20-21, pak bude dělat celé řadě závodníků určitě problémy, zvlášť když si dáte pozor na 20-21, protože tam je důležité, aby závodníci naskočili na všechny rozhraní, které na pravé straně, svezli se po ně doleva až do brandy číslo 21. Pokud to nezvládnou a postačí, aby neudělali ten správný nákon, té správné výře, skončí pod brankou 21, buď na pravé straně, nebo ještě v tom lepším případě na pravé výři bude s toho výšťou. Přemluje tady Pavel Koukal, člen českého reprezentačního týmu, se který budeme dnes sledovat to, co se bude na starty dnešního semifinále. Podle má Česká na trati nejenom Monika Jančevou, Monika, která pojede dobře jít za chvíli, protože dnes je knížka, to znamená té druhé semifinálové kategorii. Jaké jsou ambice? Tak protože jsme doma, tak ambice jsou samozřejmě obrovský. Tady je to, jak to stáváme na trávám, to je jako hodně sezóny, která se do všichku zemí měla, ale stejně je. Jsme pořád doma, tak doufám, že to bude paska. Teď se ukázalo, jak trošku asi i neznalo ztratě. Rozhodila Grigoře Hedvika, který se nedostal do brandy číslo 4, protože ten přejezd 3-4-5 není vůbec jednoduchý a to znamená, že pro něj to je jedna ztráta časová, jedna šťouk, ale hlavně to přehrali znamená, že tenhle Polák, který má na své kultě úspěchy především v Vídek, je to například juniorský mistr světa, juniorský mistr Evropy, jak je dnes kategorie Vídek, individuální titul v roce 2006 v juniorské kategorii kontinentální šampionátu. Na květové šampionátu se mu tehdy tolik nedařilo. Na první pozici stále Luka Bucic 90-29.
při pohledu na startovní listinu vidíme, že ta validizace mnoho favoritů nezaváhalo, což je samozřejmě dobře, protože největší favorité dělají tu největší show. Pro nás je dobře, že všichni čtyři čeští reprezentantní kategorii C1 muži postoupili do dnešního semifinále, všechno tady uvidíme. Teď se hledujete na trati v samém závěrci muži po Itálii, kdo je v roce letové, z Polska, 11.85, je penalizace, respektive 4 vteřiny, které se utíčí do času a 11.85 jeho výsledný čas, který ho odprovává na třetí místo, zatím tedy poslední z těch velcí, co dojeli. A budeme se těšit na dalšího simultánu, se který právě vyrazil do brány číslo 2. Borec, který se je na svém agresivitě 56, Jerus Aleksandr, občinní konflo, Borec, který se narodil v Prahu, závodní, který má doma už tři bronzové medaile, ale jsou to bronzové medaile z juniorských kategorií a hlavně ze závodů, že individuální závodech se mu tolik nedařilo. Jak už jste si jedním z rychlých, nabízíme vám v rámci závodu světového poháru, pasa to je jenom pohled na to, co se děje na trati, ale také na to, co se děje pod trati, jak tady jdou závodníci ujíždět do cíle, podíváme se, jak jenom to bude možné do prostoru cíle, kde je mixzóna pro novináře, kde je také naši kolegyně Vája Záskydová, která pro vás bude připravovat rozhovory s nimi, kteří už do cíle dnes dorazili. Za chvíli se tam podíváme, jak se nám do cíle dostane ruský sedí, který je teď na kombinaci 16.17. We will go to the video because we are also offering you the interviews with partners who do part of the semi-final, and we will offer you these interviews during the whole day. We will naturally have still a chance to watch what is happening in the book, but we will have still also a chance to listen to the interviews with those who took part in the semi-final round. Right now, the man who is in the game combination 2021 is Russian father Alexander Ovchinnikov, 21 year old, Olympic warriors, old man who took the bronze medal in the winning category in 2011, 2012, as well as 2014, but it was the B category and was the junior category and category under 23. Russian Pavel is right now coming to the finish line. The moment when we are going to go for the first interview of today's program. Vidíme za paní Zastěrovou properly on the board this year. Then. You're your first guy racing on semi-final course. How's it like? Yeah. Any other course? It's a bit more difficult than yesterday, but it was okay. How's the biggest difference from yesterday? It's much more difficult, a few gates and more zigzag. It's more fun on the course, I would say. And for you, who is the biggest leader of small category and who could get medal? I think William Slavchak has a great potential, so I would bet on him. Thank you for the interview. So, tady to byl Žeblana Moderáček. A jako Slovák, který mě možnou chtěl dojít, jakým způsobem on lidí nejenom svůj semifinálovou jízdu, ale také jízdu finálovou s ohledem na ty největší favority. Casey Atkot, Alečan, který se narodil v Hesburgu, Pensylvánii, Borec, který je teď na kombinaci kárek 13, 13, 15, je to konkrétně překvapivým účastníkem a finálového souboje. Borec, který do sebe mu za 4 letách pohledu do 16, na měný čas se ztrácel nejčtyři třetí a to hodně tou důvodu, že na 600 tlačtou, který nabral dvě trestné držiny ve svém času, na druhé bez času už ztrácí víc než 6 sekund. Tak to semifinálový stav už máte za sebou dvě třetí trati, uvidíme, jak se poradí se samotným závěrem. Čeká tam příjemná protivotka 22, do které není vidět, dokud závodník ne. Odjede ten panel, kterému Češi říkají, že Hlička už má za sebou protivotku v rámci číslo 22 a budeme velmi si rádi, jestli dokáže porazit čas 92-90, který stále drží na první místě Luka Božič. Casey, I'm happy to be in the top 10, it's really good right now. Casey, I feel, has crossed the finish line 1:02.78. 4 seconds of penalties, meaning that he is a little bit lower in the final standing of the current position, triple semi category C1 man. Lucky job, when France is right now getting credit, the man who is the silver medalist of the World Championship for the season 2012 in Kyiv, right now starting to take part in the semi-final run. And he was competing here also in 2011, and he finished 14th. He was pretty close to be in the final run, but the excellent day is not only a different year, but especially different rules and different gate combinations. This run of between 3, 4 and 5 was not bad at all. Nevertheless, all 5 would be much better, because it's possible to use the role that is leading
with our deep in 4 and 5, but it's quite tricky. It's necessary to always have the paddle in the water to reinforce the absolute precise movement. Na startovní listině máme 30 jmen, jenom 10 půjde do finále, stále na prvním místě Luka Božič. Je občas 92-90 se možná a bude blížit tomu postupovému času do finále, na to se ještě budeme muset počkat, protože ty nejlepší závodní kvalifikace samozřejmě můžeme až na samém konci startovního kola, teď tady sledujete startovní číslo 46 Martina Tomase z Francie. Tento reprezentant ze zemědělského kohouta teď najíždí do protivodné branky číslo 18 a uvidíme, jak si poradí se samotným závěrem. Ty se zazadem branky 2020-2021 vypadají možná trošku snažší než vylitvé kvalifikace, a to je samozřejmě věc názoru, protože někteří si dotáhnou z té pálny nalevo a někteří na pravo. Zatím jsme neměli žádný větší problém na této brankové kombinaci. Poslední tři branky zbývají tomuto singletánovistovi z Francie a budou nevyzvěrně, jestli on dokáže pohodit ten čas 90-90, bude to velmi těsné. Má jednu realizaci větresné kteří, které bude přičítat ke svému výslednému času a můžeme, že... If you confirm it, you will see that you can't go too fast in the race as a forerunner. You are finishing at 97.8. Also, as far as you do concerning the time for another part, you may confirm that time with the result of Luka Vujic, but not the truth of them. We will confirm that the result with Kasper Wundek. Man who is a very tournament, man who took part in last year's World Championship that was organized in Hitler in the United States of America, is a man who has a gold medal and the European Championship in the category under 23, but when he was paddling in category C2M against Wojciech, the Wojciech passed him. Right now he's paddling in category C1M, and to be honest, he has one great result concerning his also silver medal that was achieved at the 2013 World Championship in category under 23. But he's a European champion of juniors of the season 2009. He's right now coming closer and closer to the game combination 13, 14, 15. But this race, this one is not good enough because 6 seconds of penalties does natural too much to the member of the top 10 in category C1 man. Tak Kasper Grondek bohužel vyrazil možná velmi nervózní semifinálu mužstvu, protože už má 6 vteřin penalizace. Na místě času ztrácí 8 vteřin a 76 třetin a toho čeká ještě spodní část trati. Měli jsme velkou chybu na polovném ráně číslo 8 a to už byl ten třetí z dotyků. Kasper Grondek nazbíral na dvojce, na trojce a na osmičce 6 trestných vteřin a ještě mu 4 vtýkají do cíle. Tak tady to bohužel na boj o finálovou účast nevypadá. Ale doufejme, že to bude víc než bude vypadat v případě dalšího borce, protože který se včera probíjel doslova do dnešního semifinále, který je z první kvalifikační jízdy nepostoupil o 11 sekundy, který to měl velmi těsné, ale který ukázal svůj sílu ve druhé kvalifikační jízdě, které se dostal mezi 10 nejlepších a postoupil tak mezi 30 těch, kteří se budou ptát po dnešním finále. Vyrazíme tedy ještě na startovní rož a po Bohuže, u kterého věřím, že uvidíme čas, který bude pod hranicí 90 minut, který bude vyšší. Rozvíjí se totiž první z českých reprezentantů Jan Rašek. Honza Rašek, který je svůj opravdu vynikající výsledek, ten by pohodlně stačil na nejlepší desítku v první jízdě, ale právě chyba první jízdy znamenala, že musel nastoupit do té druhé. Teď budeme držet palce, aby zvládnul přesazené brány do pětky až do devítky. Tam bych řekl, že to je jedna z klíčových kombinací. A rozhodně jí zvládl velmi zkušně, to se to trošku pod štěstvu, ale to vzhledem k tomu, že je asi víze, který to nemá vůbec jednoduché, ale potom, když mě ještě nějaká až není špatné, tady odešel hodně kruzatou situaci mezi brankami 7-8 a důsledek je právě dvou zdržová penalizace na redice, kdyby se tam hodla kručková, ale jestli pojede napřímo, nebo jestli sám nebo tak dole, jak už je to pohled, já to činí o 360 stupňů a to z toho důvodu, že tu chvíli jede s vodou. Voda mu pomáhá odskočit do toho směru, který potřebuje. Teď ho máme na protivodné 16, kterou má na cezniku, už teď má doma jednou krátký titul z kategorie Hlídka, který má například tři evropské tituly na tom titulu mistra světa, to bude mít francouzského Buxa Morris, byl tady v Praze pro jednáme blízko finále, to se bylo se šestka na světové šampionátu, další mistrovství světa se tady zapilo v roce 2013, že to byl úspěšný světový šampionát, především v modu TKáři, protože ten TKáři byl Martinez Radilek a Jiřa Prstavec se
jen tak ve světě nevidím. Každopádně teď Honza Mašek, který na posledních branách se obávám se byl Lucický dnešní vystoupení kategorie C1, může, protože čas údajně na hranici 97-98 sekund v tom konečném hodnocení 99,36 čistý čas 97,36. Znamená, že on tak bude na čtvrté místě a dále ještě bude mít ještě hodně vynikající světy, který se na tým závod a bude vystaví. Tak semifinálová jízda Honzy Maška určitě nebyla podle jeho představ. Čtvrté místo přibližného pořadí 1, penalizace čas 99,36. Budeme samozřejmě doufat, ještě spoustu závodníků nás čeká. Ještě nás čekají tři naši reprezentanti a teď si můžete užít písnu německého reprezentanta Antona France, který najíždí do protihodné brány číslo 4. 2013 European Championship in Krakow. Silver medalist France Anton is right now battling to get combination 6-7-8. That's the man who finished 8th in this year's European Championship in Germany in Magdeburg. Right now battling to get combination 9 and 10. That was very close, but he needs to wait correctly to be able to be in the gate number 9. Still according to the other first of his year, there was no catch at all. But there is a gap of 1.79 between him and the current leader, Luka Bocic from Slovenia. Tak nakonec ten čas 92, 90 vypadá na velmi slušnou jízdu, protože zatím se k tomu závodníci ani trochu nepřiblížili. Na druhé místě stále bylo nejlepší své. Po 40 a se postává se vyšlo manejší, to který je německý reprezentant Anton Franz, protože od té branče číslo 18. Uvidíme, jestli on bude tím, který dokáže podpořit tento čas. Viděli jsme, že na mezičase ztrácel více jak 3 vteřiny, tak to bude ještě hodně důležité, jak zajede spory trati, aby se mohl přiblížit času 92-90. He was waiting for the right stroke in the game number 20, but he was waiting very correctly. It was the best thing he could do to achieve the pass with gate combination 19.21. That's very important to bring by the road to gate number 19 to be sure that you're passing 20.21 very fine. But in the best way, he will be on the second place. Runs up to second place, then you in the position number 1, meaning that he's in front of the category C1M. But his colleague is right now getting for them. What I'm saying, colleague, I mean it's not only the man who's also taking part in category C1M, but the man who is fighting in colors of Slovenia. And that's the guy who took part in the Olympics in the London 2012. He finished 8th. That's the man who is also the most medalist from Prague. That was the season 2017 when the World Championship was organized here at this very course. Then I'm in Subchek, the man who is so strong here in Prague because he finished third in 2014, he finished third in 2013, and he was the winner of 2012. ICF Canoe Slalom World Cup here in Prague. If you are watching history of this man, you have to say that this is one of the biggest leaders while we are talking about World Cup here in Prague. No, Subutánista, který tady na Prahu má určitě jedni z nejlepších vzpomínek, protože tady má vynikající bilanci. Samé stupně vítězů na světových pohárech, ale i na mistrovství světa. Teď jsme viděli hodně těsně po jednom protivodnou bránu číslo 12 a uvidíme, jak si Benjamin Savšek poradí s další protivodnou bránou číslo 16. Kterého teď v tuto chvíli můžeme vidět. On určitě chce postupit do semifinále, protože je to závodník, který patří ke světové špičce. Incumbent European champion is right now paddling to gate combination 18, 19, 20 according to the first split. He was paddling at the very same pace as Luka Bocic was. According to the second split, there was a gap of 104 in favor of Luka Bocic. That means that right now it's Benjamin Savšek paddling for the second place. And there was a touch in the gate number 21, which is right now putting him down in the result list. Incumbent European champion, the bronze medalist from the European Championship category under 43 from Sofan. It's coming to the finish line with the result 95.38. Close to Franz Anton, but still far enough to be on the second place at 95.38. Tak čas 92-90 stále neohrožen. Na první pokusek máme slovenské reprezentantů německého Antona France a na trať nám vyrazil britský mistr světa do 23 let Adam Burgess. Incumbent world champion of the category under 23, Adam Burgess representing Great Britain is right now getting ready for the start. The category C1 man, we are watching the semi-final run of ICF Canoe Slalom. Here in Prague, Adam Burgess is passed to the third and second gate right now as well. He's coming to the very difficult part of the course. Gate combinations 3, 4, 5. Man who is paddling in category C2 with a direct pick. Man who was several times.
we received one female medal. That was the World Championship organized in Krakow in 2013 when the British served concerning the new category. Yes, we tried to ensure as short trajectory as possible, but it wasn't as clear as it could be according to the monitor we are having at the commentary. The commentary tower, we may say that there was a touch in the game number 9, but the gap is very small, only 1 second between this guy from Great Britain and Rudabody on the first place. And we just need a obrovskou motivaci do tréninku, protože Velká Británie letos hostí mistrovství světa, seniorské mistrovství světa v Lvově na olympijské trati, a tak zimní příprava pro ní probíhala určitě hodně tvrdá, navíc se Jana hned vyplatila, protože se stala mistrem světa, jak už jsme o tom říkali, v kategorii do 23 let. A teď budeme velmi zvědaví na to, jestli dokáže pokročit čas slovenského reprezentanta, který stále je na prvním místě. Je tam jedna penalizace, zbraní číslo 9, kterou jsme viděli, jak se tam mocně kývala ta rukou. A uvidíme, jak zvládne finish. Vidíte, že nepovoří ani druhé, ani třetí místo. Adam Borčil se zahledl někde na hranici 8. místa, 7. pozice 99,73. Na 6. místě je to průběžné pořadí Jan Vašek, který zajel čas 99,83. Jak on hodnotí svůj dnešní zvuk, uslyšíte právě teď v rozhovoru s paní Dáksidovou. Je prostě skvělá kvalita, nevím, jak se to mohlo stát, nikdy se mi to tady nestalo, takže jsem vám překvapený. Dneska jsi jel jako první z českých borců, co bys jim poradil do trati, na co bys měl dělat pozor? Pak aby nedali přerucha a možná i dát větší chybu. Děkuji, to byl Honza Mašek. Český reprezentant, který jako první kategorie si mířil vyrazil na trať, zklamání samozřejmě je tady na místě, bohužel chybu dnes s pravděpodobností na výstupci, že to neporaží postoupit do finálové desítky, ale české barvy mají ve hře ještě trojici českých borců, jeden z nich je v tuhle chvíli mezi vámi na úrovni branek 16, 17, 14 adresu a 2. útok. Se nám chystá Michal Jáně, který bude sledovat průjezd italského závodníka Paolo Recona, závodníka, kterému je takové 19 let, ale který na letošní mistrovství světa kategorie do 23 let v brazilském pozdní klasu ukázal svoji sílu, protože skončil na druhém místě za před chvílí ujezdujícím Adamem Borčesem z Velké Británie. Pro vaši představu nejlepší Čechem byl brazilský šestý Lukáš Rohaj. Teď ale úřadující věce mistr světa na brankové kombinaci 18-19 okamžiku, kde na mezičase má obrovskou ztrátu větší než 14 sekund. Tak italský reprezentant byl na mistrovství se roce 20 let určitě obrovským překvapením pro špičku slalomářů, kteří odjeli závody právě do Brazílie, ale ukázuje svůj sílu dál, teď ho vidíme tady na světovém poháru v Pražské Troji a věřím, že ho vidíme i na dalších světových pohárech. Jeho smrtnáma je zase bohužel ale nedaří. Vidíme ten časový odstup obrovský, navíc 6 vteřin penalizace a čas nejde kolem 110 vteřin. To vypadá na 11. místo průběžného pořadí. 110.38 výsledný čas je dál. Right now we're starting the man who is the junior world championship, three-time European champion in the category under 23. He's the double world champion in the category under 23 and the European champion of the season 2014. Slovenian guy Antibacic right now battling and leading the game number 4, battling 2-5. That was pretty nice. You could see what trajectory he decided to take it. The lead was very nice and also the curve was perfect, so he had a lot of time while battling for the game number 7-8, but he was not as good as he hoped to be in the game combination 7-8. During the issue is very difficult, naturally. There is not a lot of time, you have to react very quickly and you have to react on the situation that is absolutely changing in every moment. But nevertheless, Andrzej Barczyk is a great partner that was the gap of 1.57 according to the first split. So it should be around 3 seconds in the second split. He has still a chance to fight the Rudabody in the first place. Andrzej Barczyk nám tedy zase ukázal, že ta kombinace branek 6 až 9 je klíčovou v dnešním závodě. Viděli jsme další chybu, další penalizaci, možná i nějakou časovou ztrátu, kdy se počkat, až se nám tak týdne zpátky. Andrzej Barczyk je slovenský reprezentant, který se bude snažit atakovat časy jeho
kolegů ze Slovenska a Luka Vodič stále druhý, Benjamin za všech druhý, oba dva Slovenci a teď uvidíme dalšího Slovence, jak útočí na čas svých kolegů. Vidíme, že ten čas bude o dost horší, protože ta penalizace na vnitřní kvalitě brány číslo 8 znamená, že jeho výsledný čas bude někde na hranici 100 vteřin. Hanze Berčíš 90,87 a zatím po své místo protože pořadí. A je to jako, že Berčíš je fajn. Current result list of category C1M naturally will be changing very much. The first man who can change it, the first man who can decide the current standing of category C1M should be different is the guy who's representing Great Britain, Ryan Rushman, and in particular Opal, who still has a chance to compete in the category under 23, and he did the last year's world championship. This is part of the individual category but for second teams, and we're managing to get today in the afternoon. We are also taking part in the team final. He played fourth in this body, so he was pretty close to a medal. He achieved a medal, it was a silver medal on the European Championship of the season 2014 category under 43. Right now, showing us something I would say from the Royal style a little bit, but it's useful in that case. Ano, tak tohle bylo nakonec hodně rychle, když velmi riskantní od branek 6 až do brány 9, velmi nakreslo, pak trošku spíšná od hoz a bokem, ale nakonec docela rychlý průjezd jako polovních branek, uvidíme, jak si poradí s další kombinací, která ho čeká teď od té 16. do 18. tady se moc netipuje, ale samozřejmě ještě to si musí závodník z Velké Británie pohlídat, počkáme si na ten mezičas. Po 4 a 34 setin pomalejší než zatím nejrychlejší Luka Vodič. Uvidíme, co od nastupu tady přivede britský reprezentant Ryan Wesley. Ryan Wesley is 4.43 seconds slower than Luka Vodič was, according to the second split. There was one time from gate number 4. Gate number 4 is one of the most problematic gates, according to what we can see concerning penalties in the first run of the semi-final run of category C1 man. It's very understandable this game. It's pretty difficult, especially with the game combination 3-4-5. Fourth place for Ryan Wesley right now, man who finished with the result 96.65, will be followed by the semi-final of Wesley. And that's a very interesting guy, man who is world champion in category K1 man for Prague 2006, man who is traveling in category C1 man, who was competing in the Olympics 2012 in category C1 man. And the man who is paddling on one and on the other side as well. It's the man who is changing sides while he is paddling. He's not paddling as a, let's say, typical competitor category C1 man, but as you could see, he changed the side of paddling for 2 times while he is right now paddling to the game number 6 for the 3rd time right now. A vidíte závodníka z Itálie, Štefana Cipriši, který má na plánu mít nejlepší vzpomínky se sezónou 2006, když se stal mistrem světa, ale to nebylo asi Vulkánovi, ale na kajaku. A teď předvádí své mistrovství Štefana Cipriši proti hodné bráně číslo 10. Jako jeden z mála Vulkánů, když ukazuje zleva napravo, jako to je běžné v kategorii C1 ženy, tak tady vidíte v kategorii C1 muži Štefana Cipriši, jak předvádí své umění bráně číslo 14. The first play was amazing, there was the gap on the 0.6 in favor of Stefano Cipriši still here. There are no penalties at all. I'm afraid that the second split will not be as good as the first one was. 3.45, the reason is the problem in the gate combination 8-9. Stefano Cipriši is really unique. If you take it in account what happened in Tucson last year during the World Cup season, he finished third. He was really great. And the winner was Benjamin Savchek and the second place belonged to Martin Khan. But Stefano Cipriši changed the side of paddling for 11 times during the race. Without the touch, he would be the winner. Right now he's paddling to the finish line. Stefano Cipriši with the result 96.72, get 382, meaning this place for the guy from Italy. Tak cíli máme italského reprezentanta Štefana Cipresiho. Čistý čas 90.72, zatím začíná 5. místo průběžného pořadí. Pomaličku může Luka Vodič doufat ve finále, ale ještě bude muset chvíličku počkat, protože tady bude mít spoustu spoluštěch vykázovství a další nám právě vyrazil na trati. Kristof Zakmatis, řecký reprezentant, který se většinu času připravuje v Německu a v Zvuku a budeme velmi zvědaví na to, co nám předvede ve své semifinálové jízdě právě tento singletánovista, kterého můžete vidět v pomodné bráně číslo 5.
He finished fifth in 2012 European Championship in Augsburg at his home course. And his parliament colors of Greece. The first of Sakmakis is right now coming to the gate at number 9. When I mentioned the 2012 and the European Championship, I have to say it was the closest final category C1M in history, because we can defeat the man with the silver medal, and the seventh man in the final standing was only 1 second. So it was absolutely, absolutely tough to be in the best three in that race. Christoph Sadmakis is, I would say, not having a great day today. There was one touch in gate number 13, and according to the first split, there was a gap of 1.57 between and Luka Ujic. The second split is saying that there is a gap of 8.5 seconds. Man who was competing actually in this year's European Championship in Magdeburg, he finished 11th. He was also competing in Olympics in London and in China as well. Racing was better for him concerning the result because he finished 7th. But I think that he will track to him. He's finishing right now with a 5 under his motion to be in the final 10. Tak Christoph Sadmakis si bohužel nepovídal ani v ránu 21 a to je právě ti, či přišel další do pěti, to znamená 4 vteřiny penalizace pro tohle dětského reprezentanta a čas na hranici 105 vteřin 104.74. 14. místo průběžného pořadí pro Christoffe Sadmakise a pojďme na start na dalšího reprezentanta z Austrálie, Jana Borouse. And Burroughs from Australia, man who has been traveling since he's not successfully involved this right now, getting ready to start. Man who has been competing here in Prague forever in the 2013 World Championship. He was the member of the semi-final round, but he didn't make it to the final 10. He went to serve in the final standing of category C1M. Oh, wow, that was not good at all. While he was battling to get number 4, he needed to use the back stroke to make sure that he will stay on the water, under the water, but he's coming up pretty quickly. Naturally, the trouble will be shown, and the reason and the consequence of the trouble will be shown on the first split. There we get about 2 seconds. Right now he's paddling to the gate number 10. Without a mistake, it will be a really nice one. But the gate combination 6, 7, 8 was really good. No tak zatím jsme viděli jenom jednotlivou příkladu stroky do vždycky to na podání Jana Borouse, ale na druhou stranu od 6 až do 15 to zatím vypadalo hodně dobře, tak to je samozřejmě dobře pro tohoto závodníka z Austrálie, protože tu ztrátu bych řekl už dávno dohnal, teď na to mezičase ztrácí 5 vteřin na 64 na vítěze, ale to je stále ještě čas, který by se dal trošku stáhnout, ale bohužel na 18 přichází chyba, na vnější píče se nepovídlo pádlo a přichází další penalizace. Teď trošku v té 16. kolidě tak vydrobil závěs, vydrobil ten záběr, kdy je to tolik možností, aby se dostal pak rychle ven. Na to, jak se do toho opřel, do Rakousku ruchu, kdy se teď se mu nerozhodl, protože pojede na obpěk, to je samozřejmě jeden z hodných kůlistů, ten hlad teď mě nějak taky kajakáři budou na to pravděpodobně, že většině případu jezdí takzvaně na odhovku, to znamená, že mám protočí hlavu chovat těče, což není samozřejmě dobrá volba, prosím, že to je hodně klečí. I'm Burroughs, cílové lavině na 11. místě, mimo šanci na postup do finále desítky. No a na startu máme dalšího australského reprezentanta, Robina Jeffreyho, přivítáme si, který za chvíličku vyrazí do brány číslo 1, zatím jste viděli čas celá. Jana Borouse, který vypadá, že určitě nebude stačit na postup do finálové desítky. No a pojďme se podívat nahoru, startu číslo 27, Robin Jeffrey, brána číslo 2. And he was born in South Africa and become great in the honest group representing Australia. Robin Jeffrey right now battling to the gate. Number 4, he was too close to the gate. Number 4, I can see there was a touch. 2 seconds of penalty. That's everything. Actually, it's going to start in the semi-final round. But so many battles in category C1 man did that mistake in game number 4. Right now he was waiting right on time in the gate number 10. He found the great combination to the upstream on the left side, upstream number 10. Right now jumping in the middle of the road, which is so-called buck, which means back. If I translate it into English, it's very famous, I would say, over here in Krakow. There's also especially for the young parkour, young fathers, which are going to get experience by young fathers through the road, to not to be afraid of the water. Robin Jeffrey in the second split, 6.55 slower than Luka Ujic, who is in the first place with the result 92.9.
Pro vás, kteří jste teď přišli a nejste úplně běžní fanoušci vodního slalomu, tak si pojďme připomenout trošku. A pravidla obecně, máme 25 bran na trati, musíte je projet ve správném pořadí a navíc některé brany máme červené, některé zelené. Ty zelené se jezdí samozřejmě po proudu a ty červené proti proudu máme tam nahoře i číslo, které je přešlo kuto. A právě musí se projet z té strany, kde přešlo kuto není. Za kterýkoliv doby, které to je brany, kterou účastí těla Pavla, nebo lodi, inkasujete dvě trestné tržní penalizace. Pokud brandu nepovedete, neubravete, kde jsou vám ustavili, inkasujete 50 000 penalizace. Tak to právě domů a pojďme se podívat na vašeho závodníka, který je na startu. A to je můj, na kterého já bych se rozhodně vsadil, protože bude to třeba 92 000, protože tohle je Slovák Saša Plavkovský, který je tady dalo se můj jako doma a který ukazuje svoji sílu pražské troje pravidelně rok co rok, ať jde o závod světového Slovák světové série, nebo ať jde o závod mistrovství světa. Můj, který tady vyhrál závod světového poháru v roce 2011, o rok později byl zmenší na mistrovství světa, pravský rok, Lodi byl v podstatě nejhorší z jeho pohledu a to na 6. místě, ale ani jednou nechyběl ve finále. Bolec, který má doma pořád dvou krásku medailí, na rozdíl, který je zároveň individuální vlakom. A to je právě tady z pražské troje a to byl závodní vítěz, kdy je si míří kategorie C1, si míří Slovenska, jsou také ten porazitel, kde teď uvidíte do více, do té 12. My se to hlavně nepodařilo, to teď se hodit na tom, zvolil si technicky složitější, ale fyzicky méně náročnou variantu je z 11. Důleva, etace Valsen Svest, ztrácí 2.21 v tomhle případě, to je ztráta poměrně výrazná, ale Saša Slavkovský je zvíří, jestli mu dáže tohle stáhnu na svou stranu, Dorec, který má doma pořád tomu řádku těchů, pokud jde o na roli lidé, tak může být trochu Evropy nebo být trochu světa, ztrácí 4.45, ale v tom průběžné pořadí, ale něco nemění na tom, že teď výrazně řešil oproti zvláštím vedoucímu Lukáru Víčovi, který je na první pozici a stále na ní je dobře protočená poslední proti voda, tak tady na tom se rozhodně získal, dokázal tam výborně zkrátit rádu a toto Slavkovský bude točit na Benjamina Slavčeka na druhé pozici. Na Lukáru Víče to stačit nebude, ale Benjamin Slavček ten by se mohl posunout o pozici níž, nakonec ne, až 4. místo 96.29 a to z toho důvodu, že se mu nepodařilo rychleji než 96.29. Byla řeč o zatím druhému muži, protože ho pořadí kterému Sašekovi a pro jeho názory se právě teď jdeme do silové mikrofony. Benjamin, you are still on second place. Do you think your run was enough for the final? Yeah, I hope so. I shouldn't do that too mistake in case 21 to penalty, but I think it will be enough for the final, I hope. Your teammate Luca, it was faster than you today. Is it surprising for you? Yeah, a little, but she's a very good paddler, also in C2 and in C1, so she's good. Are you hoping you both will be in the finals? Yeah, I think so. Thank you. To byl Benjamin Sašek. Benjamin Sašek, který je v průhledu chvíli na druhém místě za Lukou Božíčem, dalším skvělým světlokánovým ze Slovenska. Teď by si někdo mohl říct, že to, co bude sledovat, je to trochu náhoda, ale rozhodně nebude, protože tenhle borec byť reprezentuje Japonsko, které tradičně není žádnou slalomářskou velkou sílí, ukázal svoji sílu jenom v juniorských kategoriích. Takuya Haneda by byl trošku, ale jsme pro mě překvapení, že postupuje tady u desítky, ale rozhodně jeho dobrá jízda, kterou ale dnes úplně ohledem na jeho schopnosti nepředvádí. Myslím, že Takuya Haneda umí daleko lépe, co vládnou bude ještě vkladek, než to předvádí dnes. Dnes to úplně nejede a ukazuje si to vlastně na mezičase, jak už nabíral 4 trestné vteřiny. Japonský reprezentant, kterého máme v hodní části trati poprvé proti hodná Bába, zítra se hodně těsně zavěsil, ale extra dobré to také nebylo. Poslední vrátka mu zbývá do cíle, ten čas bude někde na hranici 100 vteřin, možná lehce přes 100, tak tady to samozřejmě na postup do finále nevypadá, ale otevíráme poslední desítku singletánovistů, která se umístila na nejlepších desetí místech z kvalifikace a na startu máme německého reprezentanta Siderise, Tasianise a až to nezáhodní do cíle, budeme znát prvního postupujícího do finálové desítky. Já úplně glas ten 20% do semifinal kategorie C1 Man. If Luka Božič is on the first place, even when Siderys Tasianis is crossing the finish line, Luka Božič will be the first man in the final one of category C1 Man. But Siderys Tasianis is the silver medalist.
from 2012 Olympic Games in London. That's the double European champion. That's the man who beat incarnate twice European champion. That's the man who was only 0.45 seconds slower than Benjamin Sasek in Markenberg. And that's the guy who took a very short trajectory between games 4 and 5. He didn't trajectory in the sprint line, especially for category K1 man. That was very nice. This was perfect. This move. What about game 9 and 10? Finally, perfectly, now he makes sure that he is not missing any stroke and he's not missing the bait while he's coming to gate number 10. What about the first place? That should be fine. He had 0.28. No difference at all between this guy from Germany, who is the junior world champion from London in 2008. That was absolutely true. Who is the world champion? Because he was dominating the difference between him and the third man, who was Alexander Stolk. Over 10 seconds, only 1 second gap between Luka Božič and Fidelis Kasiari. That's a great run. Tak teď určitě sledujete to nejlepší, co vám může závod. Single kámy můžu nabídnout, protože stříbrný olympijský medalista z Londýna je na tratí, navíc je to mistr Evropy, mistr světa, mistr Evropy z juniorských let, ale navíc i ze seniorského ruského šampionátu si odvezl zlatou medaili a teď ho sledujete tři. Sprint do cíle, ten rátar času 92-90 je určitě aktuální 92-40 první místo. Sidelis Kasiaris is in the final, 92.4. There is the gap of 0.5 seconds between him and Luka Božič, who has to wait for one mistake for one guy who will not be faster than him. Jedno místo, teď dělí Luka Božič o postupu do finále. Jakmeže mu tohle místo nedá k dispozici druhý český reprezentantů, který se teď rozjíždí do kratě, protože Honzu Maška má mít 20. pozici, což znamená, že největší pravděpodobností zní je velmi rychle vypadne, protože 9 borců nás nečeká. A Tomáš Rák bude tím, kdo se bude snažit zaskočit na 92-90, protože to je čas, který zajišťuje postup do finálové sítě. Rodác Hradce Králové, protivodné Hradce číslo 4, Tomáš a teď bude najíždět do té obtížné kombinace povolných planek 5 až 9. Držte mu palce a pojďme ho podpořit při jeho cestě za finále. Krokne zvládnou bude čtyřkou, poradil se s problémem u pěkně, pojede na přímo kombinaci 8-9, výborně protočené, tak tohle bylo parádní, teď je tady bylo a dopravní bude na přes důvku, dobře ne, tak tohle bylo hodně pěkně, nejdůžil toho zadního vrátnáku, kde bude přece jenom podle toho pevnější a to není tím vrátnáku, ale fakticky na první mezi času vyrovnaný čas, že za tím vrátnáku, který jsem tak sjeli sem, když jsem počkal na proudu a zase nebudu prata něčí na vrátce, číslo 13, Because Nico Pesce will be losing a bit in the second split. We will find out the difference
in a second there was a gap of 1.56 in the first split. The second split is saying that there is a gap over 5 seconds. Domáš Hráčka si může začít protahovat svoje ramena na finálovou místu kategorie C1 muži. Nikol Peši je nezvládl ten CSL mezi brankami 11-12, kdo tam nemohl příliš velký pravý nákon, který ho srazil směrem dolů a pak už to dopadlo a hlavně patří do té 12. Tak hned další jenomci si Mikulista udělala českému fanouškovi radost a bohužel jeho nepodařenou jízdou dostává Tomáše Hráčka do finálové desítky. Vždy vydělujeme, Niko Pešie, do Čecha Kvapa, tak si pohledky nám o kategorii se mám. Niko Pešie is out of the game, it seems, after selling the final category C1 man, because he is right now on the ninth place, and still, we have quite a lot of partners left in category C1 man. The first man was the team colleague of Niko Pešie, then he got Rochambeau, the world champion from Chinovo, we have been out of the man who is competing on the highest level possible. In category C1 man, since he was a junior, because he's a bronze medalist from Krakow 2005. That was the place the year when European Championship was organized. He was a bronze medalist in the category and a gold medalist concerning the team category. Right now, battling very directly between game 7, 8, 9. That was really cool. And that was, I think, unlucky. Waiting for the decision of the judges, yet there was one touch in the game number 9, but the first split is saying that this guy from France is even faster than Cedar Estacialis. And the Francouzský reprezentant je možná trošku výrokov na dání číslo 9. Zatrvalý volknu tu tyčku. Vlastně bude rozhodčit, viděli jsme penalizaci na brání číslo 9. Budeme velmi zvědavě, jak zvládne spodní část. Zatím to nevypadá nám a tak první místa vidíme, že na Vezíče se ztrácí 2 vteřiny a 61 setina, ale tenhle simultánista platí za světovou extracídu. Je to mistr světa a uvidíme, jak si poradí s posledními čtyřma brankami, které ho čekají. Jste krásně viděli, jak se dá projekt kombinace 19, 20, 21 jenom tím, jak dokážete ovládat hod. Jak si pomohl s tými náklony tak, aby se dostal za tuhle kombinaci bez nějakých větších problémů. Problémy ale budou způsobem do finále. To je kvůli tomu jednoznačné 6. místo 96-21. Bude muset čekat na 200 svých soupeřů. Tenhle borec, který je ukázal svůj sílu na mistrovství světa, přijmeme na prostě dominantně, protože tam je zvítězil o 2.65 a to se Niko Berkem a Matějem Benušem. My jdeme ale pro české barvy a to pro muže, který se bude chystat na start, pro muže, který tady ukázal záda všem závodníkům v rámci závodu světového poháru. Tehdy proti němu sázali i tu pejči, ten kurz na jeho vítězství byl je taky 45, on ale zvítězil a ten to bude kurz vůbec, který by vítězili, tak zvítězil jenom já se taky. Rychal Janě, další je z tvorců, který pochází z Hradce Králové, teď na trojské trati, konkrétně kombinaci 2-3. Cíli čeká Anton Franz, to je zatím závodník, který je popisně první pod čarou a čeká na úspěch nebo neúspěch. Michala Janěhovkého, teď máme přináží do povodné brány číslo 5. Český reprezentant v hodní části trati. Teď si chce udělat to nejlepší, co bylo nedostal si hodně tak těsně, ale na jasný kepři u té silnější vracák a nechal se vyvést, to je dobré řešení, teď budeme se hodně na něco, ale mě hodně spěchat té výtky, vzal si hodně si tlačit, aby se dostal právě do té svobodné kombinace 8-9, na desíc se už jiný problémy nebude, ale přijde na své kepři, právě na tohle přesazují samozřejmě budou hodně důležité konečné výsledkové rozdíly. Na první mezičase ztrácel vteřinu 2 desetiny, teď ale Michal Jáně na střední části právě světového poháru do Mutu Stavonu v Praze Prohy. Michal Jáně ale umí přidat, ještě má před sebou polovinu tratě a to je určitě dostatečné množství brány, které ještě může zvyklit na to, aby se dostal do finálové desítky. Pojďme ho popohnat do brány číslo 19 a následné 20. Tam bude hodně důležité, aby zvládl co nejlépe a hlavně čistě všechny a brány, které vytyčili stany, které tady na světovém plánu v Praště, to je poslední 4 brány s výjimem Michal Janem do cíle. Michal Jan je muž, který se v juniorských kategoriích byl hlavně s Matějem Berušem a Kristofem Cakmatisem, teď leží do poslední povodné 25. branky a obávám se, že v finále bude sledovat jako český fanoušek, nikoli jako český závodník. Čas na něco stavte, znamená 17. místo a postup pro France Antona. Sašel za Pustí je teď tím první čekatelem na postup do elitní desítky. A proti němu v tuhletu chvíli na tom souboji, že jdeme na dálku,
pojede reprezentant Německa. Nikol Petke, muž, který je na obrovské zkušenosti, který má doma titul například vicemistra světa Šuňova. Letos se mu na mistrovství Evropy v Machlenbergu vůbec nedařilo, skončil na 14. místě. Je to ale borec, který dokázal ovládnout celého do celý světového poháru do vodních slalomů, samozřejmě kategorii singlířů. Bylo to ale už v roce 2007. Nicméně je to borec, který jezdí skvěle už od juniorů na mistrovství světa juniorské kategorie v Roudnici, které spadlo v roce 2008. Skončil čtvrtý, 1:50, kdy dělala odvedena finálové 15, už ale jezdí jenom právě on a Aleksandr Slavkovský. Jsou to jediní dva borci, kteří se udrželi na té vrcholové úrovni takhle daleko. A teď tu vrcholovou úroveň zatraceně hezky předvedl za představního 7-8. Obrovský silný syndikánový stavný kloberke. Teď bude najíždět do válce mezi 11 a 12. Své o tom ví, jaké to je dostat se do německé reprezentace simultanoistů. Loni v reprezentaci nebyl, protože ho zajel Jan Benzín, ale letos se do reprezentace vrátil a teď ho máme tady mezi bránkou 16 a 17. Vítko Petke z Německa. Vítko Petke mluví tu, že second state is 3.61 behind the current leader. That is very close to not to be in the final run, because right now he needs to be faster in the second in the last section of the course, and this run between 1921 was not as smooth as it could be in the case of Nico Becke, who still had an amazing partner, vice world champion from junior 2011, then who was also competing in the junior world championship in Roudnice, that was near 2008, he's right now rushing to the finish line. Nico Becke finishing 13th, meaning that Aleksandr Slavkovský is going to be in the final, and Nico Becke will not. What we are sure right now is that first Czech guy is a sure participant of category C1M, Tomáš Rad. Víme, že Tomáš Rad se do finálové desítky podívá a proto se my teď podíváme za ním do cílového prostoru. Tomáš, je tohle vůbec tvůj první speďák v životě? Nevertheless, this is what the Daniel Orfano has
gain his experience in World Cup series, but also in great courses in France. Right now, Pierre Antoine Pierre coming closer and closer to the second spot, leading the game. Now, this is the equity to France, but there will be only almost 8 seconds. But in the second spot, he will be 3.25 behind, which is meaning that he is slower than Sasha Slavkovsky, who is right now waiting for his chance to be in the final round. Takže cíli Alexander Slavkovský čeká na to, jak dopadne jízda Pierre Antoine Pierre z Francie, protože my jsme slyšeli, že má jednu penalizaci na bráně číslo 7 a navíc na mezičase ztrácí 3,25 vteřin na nejrychlejšího závodníka. No a to znamená, že to hovoří velmi dobře pro Alexandra Slavkovského, aby se podíval do finále. Ten čas bude někde na hranici 96, 97,44, tak 12. místo a víme už, že Alexander Slavkovský bude dalším účastníkem finále. Hej, doufejme, že ale čas, který je v tuhle tu chvilku na hranici právě Soči Slavkovského, to znamená 96,29, pokoří Stanislav Ježek. Tenhle čas znamená postup do elitní desítky. Pokud zajde tenhle čas, u posledního lepší je to úplně jedno, jestli to je posledního nebo o 15 vteřin. Je potom dostat se do elitní desítky, je potom dostat se do finále, protože ve finále začíná šestým štítem. S ním teď vyjíždí také do semifinále. Vrotový realista z Pražské Troji, ze světového šampiona z roku 2010 na domácí trati Stanislav Ježek, který si teď dobře dotázoval do protivodné čtyřky. Dobře, tady je ta pětka, tam se nechal dobrý prostoru. Vidíme, jestli zvládne hodně tu kombinaci osvědivy, která pro něj bude samozřejmě jako kolonu nebo druhý, že nejsložitější. Dobře, tady je ta osmička a dost času na devíce, teď se musí chytit na předruhu na té balící sedlně, aby mohl točit na desíce. Výborně vytažená protivoda, tady není o čem diskutovat. Thank you.
Podle neoficiálních výsledků se do elitní desítky kategorie C1 muži dostali. Takový kdyby ano, slyšel ale zvláštní dostali do té kategorie C1M A. Stanislav Ježek, Sidery Stasiadis, Lucha Kužič, David Florenc, Matěj Beruš, Tomáš Rak, Jenny Jekarbu Šanů, Benjamin Savšek, Franz Anton, Aleksandr Slavkovský. These guys will have the chance to compete in the final round of category C1 men. Těchto 10 mužů se poprvé absolutně vítězili v druhé a třetí pozici v dnešním finálovém závodě kategorie C1 muži, který nám odstartuje půl jedné. Tam se definitivně rozhodne o tom, kdo si odnese titul právě z pražské dvoje. Ale rozhodovat se bude ještě v dalších dvou kategoriích a to s ohledem na to,